No a teď pěkná rozhrávka opět ze strany Dukly a tohle bylo být nebezpečné a bude z toho rána a gól! Dukla vede v Pardubicích 1-0! Tak to je naprostá fantazie, tohle bylo krásně sehráno a Dukla otevírá skóre. Tak to je nejlepší možný úvod do utkání. A Florenica Capitule proti téhle pumilici Malaje neměl nárok. Malaj to trefil naprosto skvostně, tohle bylo nechytatelné absolutně. Tam by se bývalý spartianský brankář mohl natahovat, kolik by chtěl. Nedopouštět se žádných chyb v prostorech, které by nás mohly hodně mrzet. A teď možná dobrá akce, hlavička, je to gól! Tohle bylo krásně sehráno! A je to Krejčí, o kterém se už v novinách spekulovalo, zda není ohrožen Kurcizem v základní sestavě, ale Krejčí je nyní hráčem, který skóruje a dává tak všem kritikům jasné znamení, ale tady to bylo fantastická hlavička, krásná akce a Krejčí mezi nohama brankáře Sigmy Olomouc propálil ten míč a Dukla vede 1-0, no tak to je fenomenální stop do utkání. Naprosto zasloužené vedení. Nicméně jsme opět na balónu, trošku k mému vlastnímu údivu, ale jsme, tady to je dobrá pozice, Slavík, gól! Tak to je neskutečné, 4-1. Tak opakujeme ten výsledek toho přátelského utkání. Jinak, abych byl úplně 100% přesný s těmi údaji, tak poslední ligové utkání se odehrálo v roce 2018 a to vyhrála Dukla 1-0. Další tři zápasy byly pouze přátelské. Ale tohle to je naprostá fantazie, krásná rána, padají opravdu moc pěkné góly a Mucha marně plachtila, tohle teplická snědla tisnila těžce koušou a navíc teďko ještě prostřídáme. No a je z toho nádherný gól! Tak tohle je překvapení! Standardní situace z absolutně ne nebezpečné vzdálenosti. Další překvapení je, že to byl hlavičkovící Malaj, který patří mezi naše menší hráče. Ale Malaj to trefil tak skvěle, tady z té standardky, kterou zahrával Krejčí. Podívejte se na to ještě jedno, jak to Malaj trefil. A velice k mému údivu otevírá skóre z takovéto standardní situace. Podívejte se, jak je malý oproti protihráčům, oproti bránícím hráčům Hradce. Ale Miroslav Koubek si stěžoval na to, že Hradec dostává spoustu gólů ze standardních situací a tady asi víme proč. Tohle byla obrovská hrubka obrany Hradce. A Dukla vede 1-0. Jakmile tykon balon ztratíme, může nám trvat, než ho zase získáme zpět. Udělal to výborně, pospíšil. Teď to udělal fantasticky, tady to je výborná akce. Malaj! Gól! Podívejte se, co udělal Malaj za parádu! Malaj si počkal, až se Valeš pohodl a pak mu poslal balon mezi nohama a Bohemka tady už prohrává o 2 góly. Protože Dukla 3 brankami totálně otočila vývoj zápasu a vede 3-1. Za prvé to tady udělal skvěle pospíšil, který to připravil Malajovi a všichni čekali nahrávku na hat-trick Sedláčku, jenomže Malaj udělal to nejlepší, co mohl. Využil té situace a poslal balon Valešovi mezi nohama, protože všichni čekali nahrávku na Sedláčka, všichni se na to připravovali, jenže Malaj všechny obelstil. Na našich kopačkách. Velice důležité, můžeme teď trošku uklidnit hru. A třeba i trošičku pohrozit svědem kupředu. Tohle je opravdu krásná akce a nádherný gól! Neskutečně sehráno a Dukla vede nad Boleslaví 2-0, to byl asi Malaj. Tady Kurcize výborně na Krejčího, Krejčí napospíšila a pospíšil v balon na Malaje, to už byla lahůdka. A Malaj už to měl jenom o tom zamést ten balon do brány.
Tohle byla nádherná akce. No a Dukla i v 10 lidech vede nad Boleslaví 2-0. A teď ještě jedna akce. Skvělé gól! 3-2! Dukla teďkon jako kdyby nakopla motory a z jasného zápasu je drama. Nejdřív dvě tutovky, které vychytá Laštůvka a potom skvělá kombinace Pražanů, kterou dokončil Krejčí a je to 3-2. Tady ta přidávka výborně a potom, když si Laštůvka vybil, přišel ještě jeden pas a to už bylo opravdu do kuchyně. No a podívejte se na to, najednou je to 3-2 a najednou je zase o co hrát. A přichází tady Blažek místo Kováře. No a tady je právě mladinký talent Kratenmacher, který by měl být do budoucna jedním z hlavních pilířů dukelské sestavy. Uvidíme, jak se nám vrátí z hostování. A mohl by být asistenci! Neskutečné! Dva noví hráči na hřišti, Kratenmacher se Sedláčkem a po dvou rotacích s Bolem dávají nádherný gól. Takže Kratenmacher přišel do Dukly, odehrál 4 minuty a hned má golovou asistenci. Tak to je fantazie. Tak tím jsou veškeré nervy pro závěr zápasu odbourány. No ale Kratenmacher, skvělá přihrávka a tahle ta pumelice, ta se opět bude řadit mezi ty nejhezčí góly sezóny. Sedláček z první podběhl si ten balón, napálil to. A Dukla vede opět o dva góly a tohle už by mělo být rozhodnuté. Tomu říkám nástup.